Revival Klip života. Pro další ukázky z filmu klikněte na odběr. Období renesance nám trvalo od 14. do 17. století. Dáváme pozor. Vzniklo nám v Itálii a bylo vlastně obnovením antiky. Co to čteš? Jakou kravinu? Hej, ty kráso. Hnedka v úterý odpoledka a ještě k tomu čeština. Co? No, tak to si hned někoho prozkoušíme. Tak třeba Šestáková. Vedle. No, pojď k tabuli. Dobré ráno. Tak. Tak nám řekni, co víš o Williamu Shakespeareovi. No, narodil se v Anglii v období renesance. Dobrá, Štěpánko. Tak co nějaká jeho díla? 5, 10, 15. Já mám na to takovou pomůcku. 5, 10, 15, 20, 25. Co to má pro boha být? No, takže 5 cm, mnoho pavíků pro nic, 10 cm, veselé paničky Windsorské, 15 cm, řekněme Romeo a Julie, 20 cm, to už je zkrocení zlé ženy, a 25 cm, to je sen noci svatojánské. No, dejme tomu. No, za jedna. Počkej, ještě by mě zajímalo, co by bylo 30? Ale paní učitelko, to už by nebyl Shakespeare, ale Neruda, kam s ním? No, tak pro dnešek končíme. Neruda...